Rada starších, nebo se jí také říkalo Rada moudrých. Poradní sbor, bez kterého se neobešel prakticky žádný přírodní národ. Bylo to tak od nepaměti, že se mladí, silní a výbojní opírali o rady starších, zkušených. Možná už také znáte ten pocit. Už nejsem ani mladý, ani silný, ani výbojný. Ale možná tím více máme tendenci ctít dobré rady. A proto i já jdu znovu na poradu. K psychiatrovi, který svět kolem sebe, očima odborníka i citlivého člověka pozoruje už více než 70 let a o současné turbulentní době říká. Všechny revoluce začínaly obrovským nadšením a skončily vždycky nějakým fiaskem. Žádná revoluce nenastolila ráj na zemi. A co ho tedy nastolí? I na to budeme společně zkoušet hledat odpověď. Milí posluchači, i dnes je mým hostem psychiatr, pan profesor Cyril Hešel. Dlouhá léta působil jako prezident Asociace evropských psychiatrů, prezident Federace evropských lékařských akademií a předseda České lékařské akademie. Jeho poslední knihou je publikace Tak o co jde, jak číst svůj život. Pane profesore, jsem moc ráda, že se vidíme. Dobrý den. Dobrý den. Když se bavím s lidmi o takové té duši davu nebo duši společnosti, tak mnozí tvrdí, že se velmi často chováme, jak kdyby nás někde schazovali z pásu. Že se chováme, jako kdyby nás někdo naprogramoval. Je to tak? Jsme v některých reakcích, třeba pro vás, už tak předvídatelní, že skutečně se na nás můžete dívat jako na určitým způsobem naprogramované stroje? Když někoho dobře znáte, tak asi víte, co, jak zareaguje v určitý situaci a můžete to z velké části předvídat. Příkladem byl můj první šéf a vlastně první zakladatel výzkumného ústavu psychiatrického profesor Hans Líček, který měl nás zaměstnance tak přečtený, že když byl seminář a pak byla diskuze, tak on mě šepnul, seděl vedle mě, šepnul, teď se přihlásí Lát, to naštve Morávka, po něm se přihlásí Morávy. A 3 tahy dopředu věděl, kdo bude diskutovat. A měl pravdu. Tak já jsem to tak obdivoval, ale on je měl prostě tak přečtený, že věděl, že když se jeden voze, tak naštve toho druhého a ten se voze na něj. Tak takhle to můžete předvídat, ale celkově předvídat, co lidstvo udělá, není možný. A vy jste zmínila ten DAF. DAF myslí vždycky jinak než jednotlivci. A DAF je hloupější než jednotlivci, ze kterých je složen a zároveň se chová úplně jinak, než by se chovali ty jednotlivci, kdyby byli sami. To je celá taková psychologie DAVu, celá disciplína, která ukazuje, že DAF není subjektem, s kterým by se dalo vyjednávat, protože jeho duše je velmi abstraktní a je rozhodně něco jiného než součet těch duší, ze kterých se ten DAF skládá. Pane profesore Cyrile Hešle, já jsem už v úvodu zmiňovala, že jste původně psychiatrii studovat nechtěl. A možná proto, že byla často považována spíše za jakousi psychologicko-sociální službu a neměla vlastně ve své době tu pověst jako tvrdé vědy, tvrdé vědní disciplíny. Kdy jste zjistil, že je to to ono, že jste na tom místě přesně, kde máte být, ať už jste se tam dostal náhodou? Nebo... Ku podivu to jsem zjistil ne ve vztahu k tvrdosti té disciplíny jako vědní, to není do dneška, ale to jsem zjistil velmi brzo právě při psychoterapeutických sezeních s pacienty na skupinové psychoterapii, kde se řešili samozřejmě jejich individuální problémy a jejich příběhy. A mně se to začalo líbit, to nahlížení do kuchyně těch emocí a těch osudů, těch jednotlivců. A řekl jsem si, to je to pravý. A už po 2, po 3 letech, kdy jsem původně myslel, že z toho uteču, jsem se rozhodl, že ne. A čím dál, tím víc jsem spokojený s tím, kdyby dneska se mě někdo zeptal, je ti 24, co chceš dělat za obor, tak bych vždycky zvolil zpátky psychiatrii, protože mi hrozně moc dala. A dala mi hodně přátel právě z těch komunikace mezinárodní, kde jsme se ujišťovali, že tu disciplínu vidíme po celé země kouli zhruba stejně.
neříkám absolutně stejně, třeba Argentinci, to jsou všechno psychoanalytici, takže když tam přijdete s nějakou teorií o mozku, tak to je slovo boží pro ně, zejména když nejste Američan, tam jsem poprvé zažil standing ovations po přednášce v Buenos Aires, ale to jsou místní odchylky, rozdíly, ale celkově, když jsme se po světě vídali, tak jsme zjišťovali, že z různých tradic a z různých zemí a z různých vlastně zázemí kulturních a jazykových vidíme zhruba to též. Vy jste v roce 2013 od Menzy Česká republika dostal čestné uznání za významný přínos inteligenci národa, propagaci duševní kultury a šíření dobrého jména České republiky ve světě. Jak moc je pro vás, když pohlížíte na člověka, důležité IQ? Ku podivu příliš ne, protože IQ je jenom jeden z parametrů, kterými můžete někoho hodnotit a rozhodně není vše vysvětlující ani vše zahrnující a ani to není za všech okolností taková výhoda, jak si lidi myslí. Čili IQ je třeba doplnit EQ, emočním kvocientem, a ani to není všechno. Máte někoho, kdo má nižší IQ, ale je spolehlivý, vytrvalý, můžete mu věřit, můžete mu svěřit svá konta, on je nevykrade a tak dál. A pak máte někoho, kdo má to IQ vysoké a dává ho do služeb svým lumpárnám, tak koho byste si vybrala? A tohleto dilema tady je vždycky. A když se schopnosti člověka redukují na IQ, tak se můžeme dostat do velmi absurdních situací, kdy chytrý padouch vypadá přijatelněji než hloupej dobrák, ale ono to ve skutečnosti tak není a pravda je vždycky někde mezi. A záleží na mnoha jiných vlastnostech, jak uspějete v životě, jak jste percipována jinými, jak zapadnete do jaké společnosti. Takže někdo i s nižším IQ může být velmi úspěšný, třeba i podnikatel, protože má talent pro něco v omezené míře, ale za to důkladněji. Takže znám člověka, který nemá IQ vysoký, ale má ohromný cit pro podnikání v pohostinství. No tak má hospodu, je úspěšný a kdo by mu dneska měřil IQ? Na ty daně si pořídí nějakou daňovou poradkyni. Vy jste předával čestný doktorát třeba Siru Karlu Poprovi. Viděla jsem vaši fotku s filozofem Sirem Johnem Eaglesem, nositelem Nobelovy ceny za fyziologii a lékařství. A tito muži byli bezesporu naprosto výjimeční vědci. Ale zajímalo by mě, byli také výjimečnými lidmi? To by bylo na další povídání. Třeba Sir John Eccles, který dostal Nobelovu cenu za výzkum přenosu vzruchu na nervosvalové plotence, a to byl velmi významný objev v té době, koncem 60. let, tak ten byl pověstný tím, že byl velmi z dnešního pohledu velmi politicky nekorektní. Já si vzpomínám, jak přijel do Prahy, píše se začátek 90. let, a nějak přišla řeč na to, co je to Slovensko, jako jsme se rozdělili, nebo dělíme se Slovenskem a kdo tam je premiérem. A on byl ku podivu informovaný a když jsem řekl, že to je premiér Mečiar, tak on řekl brain damage boxer. Já jsem zůstal koukat, protože on Australan, ale v té době už žil ve Švýcarsku. A teď byl tak politicky nekorektní, že když se přestěhovali do Švýcarska na penzi, do takových horských chajdy uprostřed štítů zasněžených hor, tak tam v takové haciendě, tam si nastěhoval knihovnu a tam žil a koukal na ta údolí. A chodil tam pošťák, to byl italský kanton a tam se mluví italsky. A ta manželka mu říkala, Johnny, to vím vodní. To je taková ostuda, ty by ses měl naučit aspoň pár slov italsky, protože on mluvil jenom anglicky. Aspoň buongiorno, nebo grazie, prego, říct tomu pošťákovi, co by ti to udělalo, pojď, zkusíme si to, on řekl.
Štěkat jsem se taky neučil, tak nevím, proč bych se měl učit. No, dneska už by nedostal Nobelovu cenu a mohl tak, by si objevit, co by chtěl. Tak to byl Sir John Eccles a bylo to velmi zábavný, protože on měl ještě ke všemu takový ten anglický humor, cynický, takže s ním byla legrace. Poprten byl z jiného těsta, oni sice byli přátelé a napsali spolu knihu The Self and His Brain, já a jeho mozek, ale Popper byl takovej měkej v tom výrazivu, neagresivní, sice byl velmi houževnatý v odporu ke svým nebo filozofickým odpůrcům a kritikům, to ano, ale tu formu měl velmi, velmi soft. Takže na rozdíl od Eccles, ten by tyhle politicky nekorektní výroky nikdy nevyprodukoval, protože prostě byl stále na neutrální půdě. Ale jakmile šlo o jeho filozofii, tak to zase bylo zajímavé, protože tady byla Maria Šandová, režisérka, která chtěla tu návštěvu zmapovat, když přijel do Prahy. A připravovala se na to a my jsme korespondovali s jeho tajemnící, jestli se dá natáčet sběrný dokument během jeho návštěvy. A Sir Popper nám odpověděl cestou své tajemnice, že ano, ale jenom za předpokladu, že ten filmař bude znát jeho filozofii, jinak že to nemá cenu. Takže když jsem přijel, Marie Šandová se briefovala, učila otevřená společnost a její nepřátelé, Logik der Forschung a tohle všechno se snažila absolvovat a on si ji pozval do hotelu po příjezdu na přezkoušení. A ona tam byla jak u přijímaček na vysokou, on se jí ptal na různé věci, jestli je možná ve filozofii indukce nebo dedukce nebo také. Ona obstála a řekla, tak tahle mě může. Takže nikdo jiný to nefilmoval a ona mohla být všude, takže byla dokonce i na Hradě, když navštívil prezidenta Havla, což bylo taky zajímavé, protože Havel se ho ptal, to je poprvé, co jste v Praze. Ne, tam jsem byl tady před 60 lety na filozofickém kongresu. Jo, a jaký to bylo? A poprvé, hrozná nuda. To ze začátku trochu vázlo, ale pak si porozuměli. Proč to říkám? My jste se ptala na ty dva, takže byly to rozdílné osobnosti, ale Popper byl takovej jako dobrotivý dědeček v osobním kontaktu vypadal. Přestože ho předcházela pověst, že je nesnášenlivý, že je urputný, protože ta pověst tu tvořila jeho filozofická disputace s jeho kritiky, kde on byl naprosto nelítostný, ale v osobním kontaktu byl velice měkký. Já jsem se vlastně ptala proto, abych zjistila, jací lidé, se kterými jste se scházel a potkával a byli to výjimeční vědci, tak jaké to byly osobnosti? Protože vím, že ta velké nadání se ne vždy spojuje taky s takovou tou obyčejnou lidskostí. A nedávno jsme se bavili s jednou mojí kolegyní z akademického prostředí a shodli jsme se na tom, že kdybychom měli zůstat na opuštěném ostrově se členy Akademie věd, anebo třeba s někým jako s obchodníky se zbraněma nebo s alkoholem, tak jsme si překvapivě i hned vybrali, protože Obchodníky s alkoholem. S alkoholem a se zbraněma, protože jsme si říkali, že tak překvapivě nepřející, závistivé, nevraživé prostředí, jaké jsme třeba zažili ve vědeckých kruzích, člověk hned jen tak někde nenajde. No to si taky kladu tu otázku, ale obávám se, že to je jenom nedostatečnou znalostí těch jiných prostředí. Že kdybyste se delší dobu pohybovala třeba v turistickém průmyslu, tak byste zjistila, že to tam je totéž. Já si nedělám velký iluze o tom, že by mezi těmi, řekněme, oblastmi zájmu nebo sektory byly nějaký výrazný rozdíly v té nevraživosti. I když určitý signály tady jsou, třeba doktoři často spolupracují s farmaceutickými firmama, zkoušení léku a prezentace a podobně. A znal jsem jednu reprezentantku farmaceutické firmy, která prošla několika firmama a ze svého povolání brand manažera přišla do styku taky s jednotlivými disciplínami v medicíně, třeba s urologama, s chirurgama, onkologama, diabetologama, psychiatrama, neurologama. Protože to jsou oblasti zájmu, které se málo kdy prolínají.
Takže ona zažila kongresy a mejdany s těmi či o němi a řekla, že ze všech disciplín jí připadali nejpohodovější psychiatři, ku podivu. Že s nima největší legrace a že jí připadají nejméně rozhádaný, zatímco genetici prej jeden na druhým nevidějí chlup dobrý. Já nevím, jestli to je pravda, aby se neurazili, ale tohle mi říkala. Takže to mě potěšilo. Takže nějaký drobný rozdíly tam budou, ale v tom, že tolik nevraživosti se nevidí někde jinde, to nevím. Když se díváte na člověka, ať už je to pacient nebo ve veřejném životě politik a podobně, ztratil jste někdy o živočišném druhu člověk iluze? Vždycky, když vidíte něco, co je za hranicí představitelné lidskosti nebo za hranicí přijatelného, jako je vraždění dětí nebo podobně, tak vždycky v takových situacích tenhle ten pocit mám. Ale zase ta brzda ve mně říká, že to není možné generalizovat. Podívej se, co je slušných lidí. Tady střelec na filozofické fakultě, člověk si řekne, no to je strašný, co je to za společnost. To není společnost, to je prostě jeden člověk a nelze to generalizovat, nelze říkat, v Praze se střílí na univerzitách, nebo Česko je země, tam nejezděte, tam se střílí do dětí. Takže to by byl vždycky opatrný při generalizaci toho pocitu. Ano, měl jsem ho, ale vždycky jenom na chvíli. Díváte se někdy na člověka a na lidi schovývavě z pozice toho, co víte o lidské psychice a jak funguje? Takové to, jako ty si myslíš, že se rozčiluješ nebo se rozhoduješ svobodně a zatím to za tebe vyřešili neurologické impulzy, geny, žlázy. Že se vlastně necháváme unést vlastní důležitostí a nedochází nám, kdo to tady řídí, když mluvím o člověku. V úvodu téhle otázky jste měla schovývavě, jestli se dívám schovývavě. Ano, dívám se schovývavě, to znamená mnohem tolerantněji. Taky jsem zjistil u sebe, že když zkouším státnice, takže v průběhu života jsem pořád měkčí a měkčí a dávám lepší a lepší známky, protože si zjišťuju, že vlastně to, že nevíte, co je bas bombardovan sodný v slzách, není pro život tak důležitý, aby se na tom dali stavit kariéry. Jsou některá nepodkročitelná minima, přes která nepustíte, protože si řeknete, tak tenhle člověk bude dělat doktora. A jestli si myslí, že srdce je vpravo, tak ho nemůžeme pustit. Ale jinak ty nepodstatné věci najednou pouštíte pod stůl, protože si říkáte, o co vlastně jde. A ta tolerance k nedostatkům, ta během života narůstá, takže jste stále vlídnější a vlídnější. I když třeba jako dědek můžete být podrážděnější, ale z jiných důvodů, jinak to, co dělají ty ostatní, je vám do určité míry jedno, nebo jste vůči tomu tolerantnější. A myslíte si, že to jde s věkem? No, u sebe pozoruju, že to jde s věkem. Že jsem si jako třicátník myslel, že to je důležitý všechno. Že přesto vlak nejede a jak si může nějaký blbec myslet, že je to jinak. A to jsem dávno opustil, taky pod vlivem svých přátel a seminářů s nimi, jako byli Jiří Fiala, Zdeněk Neubauer, Ivan Havel a tak dále, kteří měli jiný pohled, alternativní pohled na vědu, na poznání, polemický s takovou tou redukcionistickým chápáním, který reprezentuje třeba klub Sisyfos, tak to mě pootočilo a učinilo mnohem opatrnějším v kritice alternativních přístupů k poznání, než kdybych je nepotkal. A tohle to postupovalo s věkem. Takže teďkon už bych za každý slovo nebojoval, protože vím, že si nemůžu být úplně jistý tím, že je to pravda. Pane profesore, vy jste zmínil literaturu, zmínil jste studie, zmínil jste přátelé, zmínil jste vědce, zmínil jste nositele Nobelovy ceny. A já jsem si vzpomněla na takový starší film, jmenuje se Soudcova noc. A tam Michael Douglas sedí v knihovně před důležitým
procesem a rozhodnutím a pozoruje všechny ty sbírky zákonů, výnosy, filozofické spisy o právu a vede monolog o tom, že si vždycky myslel, že v té knihovně, v těch knihách je spravedlnost, že tam ji najde, že tam jsou odpovědi na otázky a dochází k tomu, že ne. Kde vy jste hledal a našel nejvíce moudrosti? Ku podivu ne v knihách, ale v kontaktu s některýma lidma. Například velký dojem na mě udělal nejdřív mezinárodní kolega a později osobní přítel Norman Sartorius, což je taková charismatická osobnost, kosmopolitní, takže když se mu tady dávali čestný doktorát na Karlově univerzitě, tak nevěděli, jakou mají hrát hymnu, protože on se narodil v Německu, vyrůstal v Chorvatsku, rodiště byl Münster, rodný jazyk srbochorvačtina, ale žil celý život v Ženevě, takže jazyk provozní byla francouzština, pohyboval se v psychiatrii, čili jazyk druhý byla angličtina, uměl perfektně rusky a ještě španělsky, čili to byl člověk, který byl schopný vykládat u stolu, kde seděli lidi z různých zemí, anekdoty a každému v jeho jazyce, vlevo německy, dopředu španělsky, vpravo anglicky, a se stejným šarmem a bez jakýchkoliv jazykových problémů, protože byl pořád v provozu. A on měl taky různý výborný postřehy. Třeba se ptal, co je město, jaký je rozdíl mezi městem a vesnicí. Tak všichni si slintali na brindách, že na 10 000 obyvatel, že to je město houby. Hned ukázal města, která jsou menší a vesnice, která jsou větší. Tak ať pátrali, jak pátrali, tak vždycky jim to vyvrátil a sám přines definici. Město je takové osídlení, ve kterým je obchod s květinama a obchod pro domácí mazlíčky, protože na vesnici květiny rostou pod oknem a domácí mazlíčci chodí v neděli na pekáč a ne, aby se jim kupovali herečky. Čili jakmile tam máte pet shop nebo Zverimex a květinářství, tak je to město. A na vesnici obchod pro domácí mazlíčky neuvidíte. No a taky měl takovou definici, kdo je bohatý. Tak všichni říkají, já nevím, kdo má nad milion. Co to má tady každý, kdo má panelákový byt, tak má vlastně nad milion. Tak to si škrtáme, tak 10 milionů. No a ukázalo se, že ta definice je velmi obtížná, kdo je bohatý. Všichni si pod tím představujeme něco a rozumíme si, ale definovat to nikdo neumí, že bohatý je ten, kdo, dvojtečka. No a on přišel s tím, že říká, bohatý je ten, kdo si může v prostředí, ve kterým žije, dovolit žít izolovaně od ostatních. To znamená, nemusí stát s nima ve frontě v koloniálu, nemusí se s nima tlačit o veřejné dopravě, může se uzavřít za zeď svého sídla, může si nechat posloužit všechno donést do bytu, nechat uklidit, nechat si přinést potravu a nechat se odvíst vrtulníkem nebo autákem, kam potřebuju. A říká, na to žít izolovaně od ostatních, mám v pakistánských horách stačí 10 dolarů na den, na Manhattanu 10 000 dolarů na den, ale to je právě to, že ta definice je založena na něčem jiným než na těch penězích. Takže bohatý jste podle toho, kde jste, ale jste tehdy, když si můžete dovolit, když chcete, žít izolovaně od ostatních. Ještě třetí definici, ta byla nejlepší. Kdo je starý? No tak říkají tak stáří nad 65. Jo, jsou lidi, kterým je 80 a skáčou přes kaluže a jsou 30-letí starci. Tak se zjistilo, že taky se věkový hranice, ty se každý chápe. On říká, ne, starý je ten, kdo bez vyzvání ukazuje fotografie vnoučat. A s těmi všemi definicemi jste se stotožnil, anebo no ne, je to záležitost, která inspiruje k přemýšlení? Ano, tak právě. A on mě tak vlastně inspiroval k tomu, že jsem začal chápat svět z jiný. On měl ohromný smysl pro humor taky. To byl člověk, nebo je pořád, se kterým je obrovská legrace. On má kamenný výraz Laurela a říká vám přitom bombový vtip, že vy se lámete smíchy a on má neutrální výraz a na mě tak působil, že ne, že bych přebíral jeho názory, ale přebíral jsem životní filozofii a vztah k jiným lidem. On byl ke všem laskavý od těch Indů a Černochů, kterých on zažil, protože
pořád se pohyboval v třetím světě z titulu své funkce u WHO, takže kde se nakonec teda s nima nerozešel v dobrým, ale se zaměstnavateli, ale 16 let pobýval v třetím světě a tam jsem začal nasávat takový ten nadhled, že je třeba tolerance a respekt vůči odlišnostem a odlišným kulturám, ale že někde ve spod je společný jmenovatel, na který on vždycky dokázal tu společnost převíst, ať tam byli Indové z jakýkoliv kasty nebo Afričani, tak on nakonec dokázal vytvořit atmosféru, že se smáli stejným vtipům, stejným historkám, protože to převedl na společného jmenovatele, který je nám jako lidem sdílený. Teď jste mě přivedl na zamyšlení se o tom, co je toto stáří. Já jsem si uvědomila, že stárnu, mimo jiné, na takové věci. Není to na vás vidět. Doufala jsem, že to řeknete, ale děkuji. Ale čím dál tím častěji jsem si uvědomila, že mi tolik už nezáleží na tom, jak působím. Co si o mě lidi myslí, protože byla doba v mém životě, kdy člověk jako obrovské množství energie věnoval tomu, aby vytvořil fazonu, za kterou se schoval a strašně investoval do toho, jak chce být okolím vnímán. A je to únavné a v určitém okamžiku si člověk opravdu řekne, ale proč? Je to okamžik, který vás potkal, protože vy jste stále velmi aktivní, stále píšete, zvou vás do televize, vyjadřujete se k věcem, které jsou na denním pořádku, takže vám by pořád ještě mělo hodně záležet nebo na tom, jak pan profesor působí. Došlo toto změny? To je dobrý dotaz, protože k té změně došlo nedávno. Když jsem pořád byl v určité roli a tím jsem vypadl, když jsem skončil s ředitelováním a teď mě postihla neurologická choroba, která mě upoutala na invalidní vozejk a v tomhle tom momentě jsem najednou zjistil, že mě na spoustě věcí vůbec nezáleží, že vy máte přijít, tak si vemu tady nějaký džiny a neřeším to, neberu si kvádro, protože vím, že budu potřebovat je rychle stáhnout. Můžu vám to oplatit? Pořád vypadáte jako velký šarmer. No, děkuju, ale vím, že ne. A tady najednou ty nároky na tu sebeprezentaci nesmírně klesly. Nikdy jsem si nedovedl představit, že bych s někým řešil otázky svého vyměšování třeba. A to je součástí sebeprezentace, že máte intimní svět, do kterého nikoho nepustíte. A najednou je tam pustíte a jste tady hospitalizovaná někde na rehabilitační klinice. A tam přijde bodrá sestra, milá, a řekne, tak co, brouku, umejme Ferdíka. a nejenom, že mě to je jedno, ale začnu s ní konverzovat, protože je hodná, sympatická, že je bodrá, no tak tím lépe a je s ní sranda. Takže se strašně změní důraz, který kladete na sebeprezentaci. Samozřejmě, že asi v pyžamu bych vás tady nevítal, ale hodně se změnilo. Už nepotřebuje člověk nic hrát, protože každý vidí, co můžu, co nemůžu. Je to osvobozující? Do určitý míry je to osvobozující. Je to jako jiný modus. Ne, že by to byla nějaká hitparáda, ale je to jiný modus, jiný životní modus vivendi. Takže si na to zvyknete a ono, když je to moc osvobozující, tak pak vypadáte do měsíce jako bezdomovec. Tak to zase moc osvobozující být nesmí. Já vím, že vy, jak jsem už říkala, píšete, pracujete stále, ale přesto, když tak sedíte odpoledne, pijete mimochodem výbornou kávu, nad čím přemýšlíte? Co jsou ty věci, které se vám teď honí hlavou? Co vám zaměstnává mozek a co třeba dřív nebylo? No tak dodělat papíry, vyplnit dotazníky pro zaměstnavatele, poslat nějaký faktury, napsat nový reflex, odpovědět na 150 mailů denně, tak to vás tak zasytí, že na nějaký hlubší filozofický úvahy nezbyde energie a čas. I když v souvislosti s tou chorobou a s tím zkracujícím se prostorem, který vám zbývá do konce života, začnete vidět věci jinak. Jo? Když je vám 30, tak si svoji smrtelnost vůbec neuvědomujete, protože to je pro starý a to neřešíte. Zrovna ta choroby, jako mladý doktor,
když jste hypochondra, čtete to v těch knihách, tak máte pocit, že všechno máte taky, ale zároveň máte pocit, že se vás to tak moc netýká, protože zjistíte, že jste vlastně zdravá. A když potom je vám těch 25, 30, 40, tak se cítíte více méně, když vlastně jste postihne nesmrtelná a zdravá. A všichni pacienti mě připadali, že mají něco, co mě nemůže potkat, co je předmět mého profesního zájmu. A já jsem na druhé straně břehu. A to je velký omyl. Pak zjistíte k stáru, že jste na stejné straně břehu, že stejně dostanete ty arytmie nebo diabetes nebo cokoliv jiného a že vás může potkat jakákoliv choroba a skončíte na onkologii a tak. Ale to si musíte počkat do těch 60 a pak to začne, ty choroby. Takže si začnete uvědomovat, a teď se vracím k vaší otázce, konečnost svého bytí, a když tak o tom přemýšlím, tak si říkám, co mě tady ještě čeká, tak to si sečtu, potrhnu a řeknu si, má to cenu ještě, nemá to cenu se pachtit po tomhle. Takže začnete odmítat různé nabídky, odmítat různé pozvání a přednášky, protože si řeknete, no tak potřebuju to, nepotřebuju. Tak to začnete redukovat a s lehkým srdcem se vám to hřiště zmenší. Je na něm pořád legrace, ale je mnohem menší než to původní, protože se omezí obecenstvo, omezí se počet hráčů, zmenší se branky, ale pořád se hraje. Když teď takto přemýšlíte a pouštíte, jak říkáte, s lehkým srdcem věci, které vám už nepřijdou podstatné, co vám teda přijde podstatné? Čeho se stále držíte a co si říkáte? Mezilidský vztahy. To znamená síť přátel. To je taky zajímavé, jakou uděláte zkušenost, když vás něco takového potká, jako mě to šlo dost rychle. Já jsem ještě v říjnu chodil. Tak můžete pozorovat, jak se mění chování okolo vás. Jak někteří, kteří vás navštěvovali a kamarádi s váma postupně vymizejí, protože co s takovými invalidou. A naopak lidi, do kterých byste to neřekla, se najednou objevějí a přijdou za váma a chodí a chtějí pomáhat a tak dále. A přitom do té doby jste ani nevěděla, že máte jako bližší přátelé, jenom to byli nějaký známí a najednou. Takže se vám vymění publikum, který je stále stejně hodnotný, stále stejně perfektní síť přátel, ale to trochu jiný osoby a obsazení. Ale ta hra je stejná a ta je nejdůležitější. My jsme tu pro jiný lidi, my tu nejsme pro sebe. A vztahy s jinýma lidma jsou to, co je asi nejdůležitější v jakýkoliv životní fázi. Proto je taky blbý, když někdo umře sám, opuštěný na nějaký LDNC a nikdo tam za ním ani nepřijde, protože to je to nejhorší, co se může člověku stát. Pane profesore Cyrile Hešle, moc vám děkuji za rozhovor. Byl to pro mě zážitek a těším se na příští setkání. Děkuji. Pro mě to byl taky zážitek a taky se těším na příští setkání. Děkuji.